Pode embora, pode? Na bicicleta. Takové doby mít dva tak dobré koně v derby jsme rádi, ale je to taky velká zodpovědnost a pochopitelně dneska absolvovali takovou poslední větší práci a myslím si, že jsou na tom dobře oba dva, nevím, byla by špekulace říkat, jestli který je lepší, že to má víc naběhaného, takže je ve vynikající formě a mají lidi, tak chodí s polem, chodí, jsou vyrovnaný oba dva ty koně. Takže je škoda, že neabsolvoval ten dostih tu černovou cenu, že bychom trošku věděli víc. On sice vyhrál, no ale bez jezdce, no, takže bohužel, no, takže Radek Koplík se tam nějak svalil s něho, tak doktor Charvat mu věří, takže věřím, že to bude dobré, no, že to vrátí do nich. Co hovoríte na vylosované štartové číslo? Myslím, že Mary máme vynikající, je vidět, že to losujou, jako je to vidět, že to losujou. Tému, co to nepotřebuje, dali jedničku a ten, co to potřebuje, mu dali 14, takže to je super. Jako, no. Takže ten je pomalejší z boxu, že? Tak toho tam hnedka zavřel, pochopitelně. Majeridyho, no a ten zase, jak říká jeho majitel, no, musí nabíhat trošku víc, aby jsme nebyli úplně někde v konci. No. Ako to vidíte s průběhem dostihu, co by vám vyhovovalo? S průběhem dostihu vám to toho moc neřeknu, protože to je moje kuchyň, do které si nerád nahlížím. A jinak nám je to celkem jedno, jeden je takový, druhý je takový, takže může být rychle, může být pomalé, máme na to zbraně. Oba dva jsou každý jako jinačí, takže si myslím, že nám to je celkem jako jedno. Předpokládá se, že asi nebude velmi sucho, takže ta dráha možno bude trošičku taká různější. Tak pro Jabe je to horší, Jabe má rád tvrdo, že jako Poláci všichni a Majeridy zase tomu vyhovuje měkká až mokrá dráha, takže zase je to. Nalej, vylej, uvidíme, no, jak se s tím vyrovnají koničky. Age of Jabe má za sebou už 3 štarty, všetky 3 vyhral. Neprejavuje se zatím únava, všetko je v poriadku? Vůbec ne, je to kuň, který snese práci, který potřebuje pracovat. I trenér Valický mě upozorňoval, že jsme byli z Polska, že je to kuň, který se musí skutečně víc pracovat, než třeba Majeridy, ale jinak chodí s polem, jako nevidím v tom žádnou únavu, nic, jako jsou v pohodě, žerou hlavně, co je důležité. To je ta známka toho dobrého a jinak se těšíme. Tých podstatných konkurentov vlastně porazil už všetkých. Prídu nějaký, myslím, že jeden Němec je na štartové listině plus dva slovenské koně, s ktorými sa stretol, myslím, že stretol sa v Bratislave, ano. Tak určitě ty koně někdy jdou o dost nahoru. Je to derby, není to v žádném případě, tam není jako nic vyhraného. Dopředu určitě Němci neradi prohrávají a ví, s čím sem přijedou. Pedroza je špičkový jockey, takže nejel by sem pro nějaké 5., 6. místo. No a jinak se uvidí, musí se s tím poprat koníky. No, jsou tam dobré koně, je tam skutečně 5 koní dobrých, kteří můžou vyhrát. Když se ještě vrátíme úplně na začátek, jak jste se vlastně dostali k týmto dvou koněm? No, tímto dvou koněm pan doktor Charvat dlouho otálel, což z čeho jsem byl nervózní. Dovezl se kuň vlastně před 6 týdny sem. Je to krátká doba, má štěstí, že se s tím kuň celkem rychle vyrovnal a aklimatizoval se dobře. Ze začátku mu dělali velké problémy, suchý vzduch a prostě, že jsme tady 600 nad mořem. Takže měli jsme s tím problémy, ale když bylo vlhko a poprchávalo nebo takhle, tak skutečně bylo vidět na něm, že je o třídu lepší jako v té práci, když je vlhčí vzduch. No a dostali jsme se k němu, já jsem si ho teda svým způsobem z těch 3 koní vyžádal, protože si myslím, že ve své kategorii vytovalecké skoro už, protože vyhrál na 2-2 dostih, bylo to sice na písku. Tak jsem přesvědčen, že je to kůň vytrvalec a ve své kategorii 88 by mělo v každém případě stačit na dostihy v Praze, na českou elitu. No, Age of Jabe je takový kůň, který, o kterém by se nedala napsat knížka. Je to kůň, který, pro kterého mě poslal pan Pavla, který chtěl začít opět s turfem a poslal mě do Polska koupit 2 koně, jednoho na rovinu, jednoho na překážky. Pochopitelně chtěl zase jako vždycky slušného koně,
tak jsem se snažil, zaplatil se kůň na aukci a jednoho jsme koupili ze stáje v Golejevku na překážky a když prostě jsem dovezl faktury a řekl jsem panu Pavlovi, já to zaplatí a že pojedu pro koně, tak pan Pavel říkal, že se nepohodl s manželkou a že koně nebere. Takže já jsem chodil s čepici v ruce a po celé Ostravě, Brně, v Valašském Meziříčí, v Vsetíně, protože tady ten kraj je skutečně chudý a není tady tak bohatých lidí, kteří by si mohli dovolit tento rozstřelový sport. Takže jsem po dlouhé době našel v Pálkovicích u mého majitele takovou vlastně jako oporu, který mě zachránil víceméně a neudělal jsem si takovou studu, protože on bojoval Váňa na aukci a stál skutečně slušné peníze, ale dneska už to vůbec nemrzí a i kdyby ty derby nevyhrál, tak je prostě za vodou a je spokojený a bude to mít vlastně možná nastavajícího plemeníka. No to je to super kůň jako prostě, no. Takže tak jsem jako dopad s nákupem Edge of Jape, ale jsem rád, že se jako vlastně zaplatila, že ho mám doma. Je to vůbec první kůň polský, který vyhrál klasický dostih tady v Česku, takže myslím si, že není co nad ním jako to, je zdravý, jako je v pohodě a hlavně takovej tygr, prostě takovej tvrdý kůň je to takový. No. Takže ty jsi mazlíček, že jo? Mazlíček. Jsi mazlíček, tak ukáž. Dáme druhého běž. Oni to moc neumí z toho Jirska. To trvá, než se naučí. No, vidíš. Petijov, že jo? Petijov, ale ty mazlíček. Tak ještě napracovaný, já myslím, že on půjde ještě nahoru trošku. A jsem rád, že nechodí ze špice jako magor, jako tříletej. Že se nechá podržet jako v klidu, jako úplně jde a teďka poběží právě zlatý pohár s kamenem. No. Takže uvidíme, tam to změříme trošku, že? Běž. Krásný velký. Chcete z boku? To má pan Mička na věc. To mám za Forezmena. Ano, rádi už to tady natáčíme. Slovensko je tady, Bratislava, přijeli se podívat na konkurenci.